Celoroční marketingovou spolupráci využíváme již od roku 2019 a to, že je tento koncept životaschopný, potvrzuje také skutečnost, že mnohé firmy jsou nám marketingově věrné již několik let v řadě. BP Stavby Morava se dlouhodobě podílí na rozvoji našeho krásného regionu. I proto jsme tradičním partnerem Okresní hospodářské komory Olomouc. Jsme S-Media, zabýváme se vývojem a marketingem digitálních produktů, online řešení, mobilních aplikací, různých chytrých aplikací pro různé obory. Jsme Express Pneu s hospodářskou komorou, spolupracujeme už 5. rokem, přezouváme od koloběžek po velký SUVčka 23 a máme kompletní autoservis. A mimochodem, členům hospodářské komory nabízíme na standardní služby a zvedneme telefony mimo pracovní dobu. Společnost Mapro je na trhu od roku 1991. Dovážíme a prodáváme stroje střikování plastů, světoznámé značky Hajťan a Zafír. Kromě prodeje těchto střikovacích lisů se zabýváme také automatizací výroby. Pro letošní rok jsme se rozhodli stát jedním z partnerů Okresní hospodářské komory. Tím, co od toho očekáváme, je zvýšit povědomí o naší společnosti právě v našem regionu. Jsme Altis Group, lídr v oblasti řešení informačních systémů pro železniční logistiku. Řídíme a monitorujeme vlaky v rámci České a Slovenské republiky, provozujeme kritickou infrastrukturu. Jsme ZKV, sídlíme v Olomouci a vyvíjíme světlomety a lampy pro automotiv v celém světě. Podílíme se na rozvoji podnikatelského prostředí a proto jsme hrdými partnery Okresní hospodářské komory Olomouc. Těším se na setkání i s vámi na našich akcích v roce 2024.